Hezký den, zdraví vás Michaela Motičková ze společnosti Remax Geosum Reality. Právě se nacházíme na Starém Proseku v ulici Nad Krosínkou, což je krásná Vilková čtvrť. Jsme kousek od metra Prosek a když se běhneme z kopce dolů, tak se dostaneme i na metro Vysočanská. A zde v této ulici bych vám ráda představila moc hezký byt 1+1, jeho součástí je i samostatná garáž. Tak pojďme si to vše prohlédnout. Takže pokud hledáte menší hezký byt v bezvadné lokalitě nebo zajímavou investici, neváhejte mě kontaktovat a domluvit si prohlídku. Těším se tu na vás.